Tak, to byla nová znělka z pražského hlavního nádraží. Předpokládám, že odsud nikdo nezná. Donedávna zde byl Vyšehrad. Který kromě šezoušů a odborníků znala i široká veřejnost. Znělka vychází z první Smetanovy symfonické básně Vyšehrad z cyklu Má vlast. Ta byla napsána roku 1874 a na pražském hlavním nádraží se používala od roku 2008. A dokážete si představit pražský hlavák s jinou znělkou než právě s Vyšehradem? Do roku 2008 znělku na pražském hlaváku tvořila jiná Smetanova symfonická báseň, a to Vltava. Tu dnes můžeme znát akorát lehce upravenou z Libně. A zpráva železnice si hlavák s jinou znělkou představit dokáže. Kromě Vyšehradu na hlavním nádraží zrušila zpráva železnice i znělku v Holešovicích, kde bylo Vy staré Holešovice, v Libni, kde byla Vltava, a na Masarykově nádraží. Když vezmu další pražská nádraží, tak Vysočany, Černé oči, jděte spát. Vršovice, Horo, horo, vysoká si. Jenom po Praze jich je, nebo alespoň bylo velké množství. Ale co teprve zbytek republiky? Snad ještě stále v Brně hrají Hvězdy jsou jak sedmi krásky nad Brnem. V Ostravě Pilky. V Plzni Plzeňská už převyšuje kopce. V Pardubicích Já mám koně. A na ještě jiných v republice spoustu dalších jiných znělek. Nicméně, znělky jsou to první, co se spustí po příjezdu daného vlaku na určité nádraží. Tedy to první, co cestující uslyší po výstupu z daného vlaku. Tedy to, co cestujícího v úzovkách přivítá na určitém nádraží. A to se zatím daří. Jenže zpráva železnice chce všechny tyto současné znělky zrušit a nahradit jednou univerzální pro celé Česko. Aby to bylo jednodušší na orientaci. A já se ptám, skutečně chceme přijít o tak krásné a unikátní znělky? Sice se jich spousta, jako třeba už zmíněné Černé oči, jděte spát, používá na více nádražích, ale třeba Kolíne, jinde než v Kolíně nenajdeme. A měla by jednotná znělka vliv na orientaci? Běžný člověk obvykle zjistí čas a místo odjezdu svého spoje z nějaké aplikace v mobilu, nebo z informační tabule, nebo to může zaslechnout v hlášení. Myslíte si, že by byl problém na českých nádražích s orientací? Sice někdy na některých nádražích bývá problém se zorientovat, ale měla by na to vliv znělka? Když už teda chceme zlepšovat orientaci, nebylo by lepší spíše řešit vizuální navigaci? Například jasně vyznačovat části nástupišť dle světových stran, protože málo který cestující se umývá kompas nebo buzolu. A nebo co takhle zapracovat na odjezdových tabulích na menších nádražích? Sice jsem říkal, že znělka neovlivní orientaci, ale co kdyby se trochu upravilo hlášení? Ve smyslu, že by znělka zůstala, ale informace o vlaku by se zredukovaly. Nyní se na běžných nádražích hlásí o určitém vlaku před příjezdem, po příjezdu, před odjezdem a někdy jako bonus se hlásí znovu po příjezdu jiného, jako informace o možném přestupu. Hlášení obsahuje informace, na jaké nástupiště respektive kolej vlak přijede, kdy přijede, odkud přijede, kam pokračuje, jakého je dopravce, jaká je to linka a dokonce i číslo spoje. Například by se mohly ubrat určité stanice z výčtu, přes které vlak jede. Ubrat číslo spoje, popřípadě linky. Nebo možná informace o dopravci, anebo by stačilo to prostě tolikrát neopakovat. Nela Frýbová v rozhovoru pro Zdopravy.cz uvedla, že se zpráva železnice chystá zredukovat hlášení, protože na velkých nádražích často vzniká nepřetržitá smršť. Ale já stále nevidím souvislost se znělkou. Pokud by se ze znělky ubrali třeba 3 sekundy, tak by to snad něčemu pomohlo? Ne. Ale zpět k samotným znělkám. Znělky jsou něco, co vytváří jakousi kulturu na české železnici. A Česko je nejspíš jediná země, která nemá jednotnou znělku. Takže se v něčem lišíme od ostatních států. Ale myslím si, že lišit se v tomto je na rozdíl od maximální povolené rychlosti na železnici dobré. Konec konců si myslím, že správa železnic by měla spravovat železnici a neřešit takovou na druhou stranu drobnost.
Na závěr bych chtěl říct, že pokud vás zajímá více o nádražních znělkách, můžete navštívit dobře zpracovaný web hlášení.net. A pokud souhlasíte s tím, že byste tak krásné znělky neměli rušit, tak vás vyzývám, abyste podepsali petici pro zachování. Odkaz máte v popisku. Nyní podepsalo už přes 4000 lidí. Ahoj.